Objekt SCP-999 je kategorie Heater. Speciální zadržovací procedury. SCP-999 je momentálně nezadržitelné, ale pokud někdo přijde na to, jak toho bastarda zadržet, měli by to kurva rychle říct opět. Vážně lidi, pohněte. Popis. SCP-999 je obézní plešatý muž v bílé pleti postradající jakékoliv oblečení, krom plaveckých plavek značky Speedo. Dále jen SCP-999 je 1. SCP-999 je schopno teleportace na jakoukoliv postel, ačkoliv se zdá, že preferit je obsazená. Vedle osoby ležící v posteli bude těžce dýchat s otevřenou pusou, dokud se subjekt nevzbudí, přičemž se na daný subjekt podívá a poté rukou pomalu sjede do SCP-999 je 1. SCP-999 je poté vytáhne jakýsi neanomální objekt, nejčastěji plechovku Mountain Dew nebo jakoukoliv sběratelskou kartu. SCP-999 se běžně objevuje během probíhajícího silného uspokojení, spánku, při probíhajícím koitu páru a po mlčení. Dodatek 999 je 1. D5638 bylo umístěno do postele a byl k němu připnut mikrofon. SCP-999 se objevilo přibližně 2 hodiny od počátku spacího cyklu D5638. Dodatek 999 je 2. Dne se SCP-999 teleportovalo do ložnice páru uprostřed jejich sexuálního aktu. Požadoval po nich, aby pokračovali a on je mohl sledovat. Následně se 9 minut přehraboval v vlpaveckých šortkách a nalezl jednu křupku značky Cheetos a snědl ji. Poté SCP-999 řeklo, že křupka byla lehce gumová, ale ujistil je, že je na to a částečně na chuť zvyklý. SCP-999 později vyjádřilo souhlas s konkrétními akcemi, které výše zmíněný pár několikrát provedl. Dodatek 999 je 3. Různé zprávy o 999 je Dne jedlo kyselé okurky nad spacím mužem po dobu 2 hodin. Když se subjekt vzbudil, upustil okurku na svůj hrudník a 4 minuty strávili jim vymotávání z hrudního ochlupení. Dne objevilo se v posteli muže, který sledoval televizi. Sáhl do SCP-999 je 1 a vyndal kameru. Když byl tázán proč, odpověděl, takhle je to levnější. Dne SCP-999 uvedlo, že umí kruto přísně hrát na neviditelnou kytaru a uvedlo, že jeho nejoblíbenější kapela je Metallica. Dne bylo nalezeno, jak pláče. Na otázku proč odpovědělo, zrušili Firefly. Dne pozvalo SCP-105 na rande. Bylo odmítnuto. Dne odstranilo si SCP-999 1 před 12letou holčičkou. Nacházelo se pod nimi další SCP-999 1. Dne prdlo si tvrdilo, že to byl pes. Dne bylo pozorováno pozřít více než instancí SCP-1162 je. Dodatek 999 je 4. SCP-999 konfrontovala doktora ohledně jeho prohlášení, že je v kapele. SCP-999 je. Já jsem taky v kapele. Doktor. Vážně? Jak se jmenuje? SCP-999 je božský temný péro. Doktor. To nezní moc reálně. SCP-999 je. Tvoje máma nezní moc reálně. Já chci teďka hrozně poděkovat těm, co to dokoukali, protože já neumím číst a taky to bylo utrpení to všechno psát, protože to dělám na mobilu. Ale tak, kdybyste chtěli nějaký další joke SCP, tak mi to klidně napište. Já už mám připravený 006 takže tak no.